Budu bojovat proti nacistům, který mají energii tady. Za modrýho hráče, což jsou mořští sámové. Mám tady dvě dcery, respektive města nebo vesnice obléhané nacisty, takže nemůžu používat jejich schopnosti. A pak tady mám domestikovaného soba, což je zvíře, který oni mají. Je tady hodnota 1, že když hodím jedničku, tak dostanu lovce, ale to neplatí pro mě. To platí jenom v případě, že by mi ho někdo chtěl krást. A při tom kradení hodil jedničku. Takže o to je to vlastně horší, že to dává jemu nějaký výhody, když krade. Ale já dostanu každý kolo, aspoň teda myslím, že to dostává on, a ne já. To jsem se v pravidlech zatím ještě nedočet. Ale ani se to dočítat nemusím, protože zatím hraju sám. Ale já mám sáně a každý kolo dostávám jednoho lovce. Kdybych tam dal to druhý zvíře, což je nějaká koza, tak tam bych měl jenom to dítě každý kolo a už ne sáně. A tady, protože to má navíc tohle, takže si říkám, že to bude opravdu pro toho hráče výhoda, protože mi to dává víc věcí. Ale navíc to je i tohle. Takže tohle je podle mě nevýhoda, která hraje pro ty útočníky. Takže já se do toho můžu pustit, moje domácí řada je spodní, protože jsem modrý. A první událost je konec hry. Zajímavé. To je zajímavý. To jsem zrovna minule říkal. Takže přišly tady nemoce, které v této verzi znamenají, že je konec hry, že proběhne Goebbelsova válka. Takže já si musím hodit tolika kostkama, kolik mám vesnic, takže dvěma. Si hodím dvěma vesnicema. 1, 1. Vyberu si nejnižší číslo, což je 1. A porovnám to s hodnotou mojí ruky, to je 1, plus všechny stařešiny, takže to je celkem 7. Pokud je to větší, tak jsem kapituloval a prohrál. Respektive všichni by prohráli, kdo by hráli. A akorát, že mi to nějak přijde divný, protože takhle v prvním kole, že by byl hned konec hry. Takže já bych sice neprohrál, ale stejně by byl konec hry, to mi přijde nějaký divný. Tady to máme. Konec hry a Goebbelsova blesková propagandistická válka. Hra končí ve chvíli, kdy nelze zahrát další kartu události. Tím dojde ke spuštění Goebbelsovy propagandistické bleskové války. Ale když tady hodím, nebo získám tady tu decimaci, tato událost nyní na hráče obou uvedených barev působí na místo pohlavních chorob jako Goebbelsova propagandistická válka. L8. A L8 je konec hry. Musím hodit kostkama, jasně to jsem udělal. No to je konec hry a propagandistická válka. Jsou dvě věci dohromady. No je to prostě konec hry? A 8, to je divný, no. Ale počkat, podívejte se na nižší hodnotu, pokud je vyšší. Kapitulujete a jste vyřazeni ze hry. Důsledky kapitulace všichni prohráváte. Jste vyřazeni ze hry. A pak další věc je, že všichni prohrávají. Je to nějaký divný. Já bych to udělal trošku jinak. Já bych to udělal, že se spustí ta Goebbelsova válka. A ona se asi nemůže spustit normálně víckrát, že jo? A když výsledkem té války není kapitulace, což není, tak budu hrát dál, protože to nemá smysl, abych tady na začátku hned skončil, že? To je prostě nesmysl. Takže já si hodím tady dvěma kostkama na zabití stařešin. 6 a 2. Mořeplavec a biskup, sakra. Oba zrovna používám. A pokud mám 10 a víc lidí, což nemám, tak by byla decimace. Můžu si koupit dovezený hrnec. Decimace budou menší, zaokrouhlený dolů. Takže já si to asi koupím, protože to je jedna věc z podmínek výher, když budu mít dvě věci tady, dva výrobky. No a co teďka? Teďka já bych chtěl jít někam lovit, jenže já, když budu lovit tady u sebe, tak je to na prd. Já bych potřeboval něco, kdo vydělám všechno. Kolik mám? 5, 6 lidí. Tady musím hodit 2 jedničky, nebo tady 1 jedničku. Tohle je sop. 3 stejné hodnoty, aby mi potom taky vydělával jednoho lovce. Ale to by bylo dobrý, to bych možná mohl zkusit. Ale 3 stejné hodnoty jsem zkoušel minule a nikdy jsem to nehodil. A to asi... A to je blbo. No, není to asi úplná blbost. Ty 3 stejné hodnoty je jedno, jestli v zimě nebo v teplu. Jakýkoliv 3 stejné. Já to asi zkusím. To by mi mohlo dost pomoct, takže já tam půjdu. A když budu mít jenom 2 úspěchy, tak bych měl aspoň 2 lovce. Takže 1 dvojku tam mám, ale to není úspěch tady na té straně. A pak ještě 5 lovců. Tak co pak tady máme? O, stal se zázrak. 3 jedničky jsou 3 úspěchy, ale hlavně 3 stejné hodnoty. 3 tam mě vraždí. 5 nedělá nic. Takže dějou se věci. Já jdu domů. Úspěšně jsem ho ulovil. Za prvý dostanu 2 nový lovce. Za druhý si tu kartu můžu vzít a tady v té verzi s nacistama se to hned vykládá. Takže já si to dám tady k tomu druhému zvířeti. Takže já budu získat 2 nový lidi každý kolo. A nemusím za to nic platit. Zajímavý. Takže přijde tam krádež zvířat severské salaši. To by mi dávalo... Co by mi to dávalo? 2 lidi, ale musel bych za to zaplatit pokaždé. Krmit bych ho musel. Takže tohle se mi povedlo, to je dobrý. Takže vyřešíme domácí zvířata. Každý mi dá 1 lovce. A mám 2 sáně, takže nepotřebuju mořeplavce vlastně. Jak jsem si tady nad ním hořekoval, tak sop by mě tam dones taky. A můžu jít na další událost. Mouda pobřích kožešin. Když pošlu alfu do nového světa, dostanu mrožovinu. Na jihu se děje Siven přijíždí. 1. Zase tady ta běluha. Já jsem myslel, že to mládě, ale je to běluha. No, ta je zlá. No a potom musím zaplatit za každý domestikovaný zvíře, to je tohle. No, tohle je taky domestikovaný. To je hospodářský a tohle je domestikovaný. Nevím, každopádně tohle má D a za každý D musím zaplatit energii nebo stařešinu. A přijela kniha, to bych si bral, ale nemám peníze. Tak to byla událost a já teďka můžu... Moment. Tady jsem neúspěl, protože jsem tam vůbec nebyl, takže nacisti získávají 4 energie. Dám si připomínku na událost. Takže, ale nebylo oteplení, to bych chtěl. To je blbé. Tak já se zase můžu zaměřit na to, abych ještě získal 1 věc a potom se tamhle rozmnožil na 6 a víc, abych měl 2 podmínky pro výhru splněný. A nebo... Když se mi tady rodí ty 2, tak já to zkusím, že chci zničit tady ty parchanty. Jenže jak já to udělám, když se tady neotepluje? To je horší. Tady bych musel hodit 2 jedničky, teď jsem udělal 3. Jenže mám moc lidí. To se za chvíli stane decimace a dopadne to dobře. To je blbý. Já to udělám nějak úplně nesmyslně dneska. Sáně, myslím, že sáně dovezou... Mořeplavec může vzít jenom 4, maximálně na jeden biom cizí. Ale já jsem dole a nemusím tady nic takového řešit. A sáně neomezeně. Ale já chci možná jít sem. Tady potřebuju 2 úspěchy, což je blbý. To je blbý. 2 jedničky to nemůžu v životě házet. To ne, to nemá smysl. Ale já se těch lidí nějak musím někam zbavit. Oni jsou, já si jich možná zbavím i normálně. Já nevím. Tak. To udělám takhle. Tu 2 tam nemusím vůbec nikam posílat, protože za 2 tady nic neulovím. A tohleto mohl bych sáněma to poslat sem. Takže já tam pošlu 4. 6 jich tam pošlu. On nějaký umře, nějaký se narodí, zbydou mi 2. Já to dělám si takhle. Počkat, sem to pošlu. Za úspěch, když bych dostal železo. Zkusím to takhle, ale tady 1 bych musel hodit 1. A já to dělám ještě jinak asi. Zaplatím 1 energii. Bude jenom takový pokus a narodím si tady biskupa, aby mi za každou 2 jim krat tu energii. Aspoň něco, aby dělal. Takže já jdu tady na to, těch 5. Tady budu házet. Potřebuju 1 úspěch, 1 jedničku. 1 jsem hodil, dokonce další 2 dvojky. A 2 mi umřou, takže 1 se narodí a 2 mi umřou. Takže 1 zahodím. Potom 2 dvojky, biskup krade energii a 1 je úspěch, takže ještě 4 energie dostanu já. A tamhle se asi nic nestane, tam se maximálně umře. 3, 3, ano. Bohužel, oba umřeli. Já mám tady něco, co by mi pomáhalo. Tady by mi to pomohlo. Tam ale nechci asi, nebo tam chci. Co by mi to pomohlo? 1, 2 jsou úspěchy tady. Aha. No, tam bych musel platit ale každý kolo energii. A dostal bych 2 nový lovce. To by taky nebylo úplně zlý. No, jdeme dál. Takže zvířata. Dostanu 2 lovce. A další událost. Nacisti dostanou další 2 žetony energie, protože těžejí. Nemůžu lovit na moři, tak to si tady nechám jako připomínku. Decimace, pokud nemám tady toho kmenovou radu. Ale já ho mám, takže žádný sváry nebudou. A otepluje se. Takže teďka už mám úspěchy 1, 2 tady. To si tady teda nechám, že nesmím lovit na moři, což je tamhle ten narval a čepcol a tuleň. A to budu řešit teď. Takže to hnedka vyřeším. Já skoro nikoho nemám. Jo, tak co já budu dělat tady? Má to vůbec nějaký smysl? Já budu muset jít lovit někam něco. Možná. Nebo nebylo by lepší nelovit nic? Aspoň bych neumřel. Protože tady s 2 hodit jedničku, to je nesmysl. Já si nikam nepůjdu. Já nikam nejdu. Takže tohle nepotřebuju. No a tamhle si hodím 4. Úspěch 1, 2. 2 úspěchy. Mám biskupa, který krade nacistům 2 energie. 1 mi umře, 1 se narodí, takže nic. 4 taky nic a dostanu 4 energie, ale já už mám maximum. Dostanu takhle 1. Můžu jít dál, zvířata mi narodí 2. Nové osoby. A můžu jít na další událost, takže nacisti těžej. Pokud mám 8 a víc lidí, nemám. Tamhle ty se nepočítají, ty nejsou doma. 2 stařešní mi umřou, 3, 5. 3, 5. Sakra, mám nulovou ruku teďka. Tady se mi odečetlo. Takže nemůžu mít žádnou kartu v ruce. A na jich někdo přijde. Tuleň vousatý a odejde. 15, 8, 11, 6, tohleto dřevěný mapy. Já nemám ale čím platit, takže tohle si nekoupím. Dovezenou sekeru. No tak to byla událost. Můžeme přidělovat lovce. Teďka už nějaký lovce mám. No, takže podle mě už je tady 4 události ještě. To už se tohle nezbavím zase. Ono se málo otepluje, sakra, já nestihnu nic. Možná jsem měl ty lidi poslat spíš sem, tady se rodí po 2. Sice to chce 2 úspěchy, ale to bych asi taky nedal. A dává to i železo. Já udělám nějakou sebevražednou akci asi. Tohle jsem ještě neudělal, takže já to zkusím. Já tyhle ty všechny pošlu sem. Protože sáněma se tam nedost... Já je tam nepošlu. Do prčic. Všechno se mi tady nedaří. Nic se mi nedaří. Nejdřív povýším jednoho na mořeplavce. Takže sem můžu poslat 4. Mořeplavec tam přeplaví 4. No, takže takhle, no. Možná to není úplně zase taková blbost, ale potřebuje to 2 úspěchy, 1 je tady rovnou. Dobře. Takže nejdřív tamhle nahoře, za 4. 1, 2, takže úspěch. 2 čtyřky nic nedělají, 5 taky nic nedělá. Takže 1 se tam narodil. 2 mám, ukradnu jim 1 energii aspoň. A 4 energie dostanu, takže 1. Maximum je 8. A tady dole mám už hozenou 2 za alfu a 3 budou házet. Potřebuji ještě 1, 1 nebo 2. Hodil jsem 2, dobrý, to zase krade. 3 mě zabíjí a jinak nic. Takže já jsem měl dostat 2 lidi sem. 1 mi to zabilo, tak dostanu jenom jednoho. A potom dostanu 2 energie, takže nic. Mám maximum a 1 železo. Tak, potom zvířata vyřeším, takže ty zase tady objeví 2 nový lovce. A můžu jít na událost. Nacisti těžej. Odříznutý Markland, to je tady ten nahoře, nemůžu tam nikoho posílat. 1 stařešina umře, 5, ten je mrtvej. 11 lidí nemám, mám 2. A otepluje se, no, jenže to už je pozdě, to už nestihnu. Tady začít zničit jim tu těžbu a pak jim to všechno sebrat. To se nedá, málo času. No, takže co já tady? Já můžu pokračovat tady v tom, co tady dělám. Ještě vydělat jedno železo a pak si koupit nějakou dovezenou věc, kterou pravděpodobně někdo doveze. To je moje taktika. Ještě je otázka, abych tam mohl poslat sem jednoho, že by pomáhal. Nebo tam asi pošlu, protože já jinam je posílat nebudu. Mořeplavce mám, takže se tam může přeplavit. Tohle odříznutý není, jenom ten Markland. Takže nahoře 5 kostkama. Dva úspěchy, 2 krade energii. A 4, 3 mě zabíjí, ale 1 se rodí, takže nic. A 4 energie nic, takže nic. Tady už mám 2. A pak 3, 4, 5. 5 lovců se tady bude snažit. Úspěchy mám, takže všechno bylo úspěšný. 2 krade. 4 nic, 6 zabíjí, takže se mi tam narodí jenom 1. Ale je jich tam více než 6, takže to začne být zlý. Nevím, jestli teda se to otočí. Ono se to má otočit až někdy jindy. Ale to radši otočím rovnou. A teď to znamená, že mě zabíjí 2, 3, 6. Což mě zabíjí tady v té verzi hry stejně, takže se pro mě vlastně vůbec nic nezměnilo. Jinak by to bylo zlejší. No, takže potom přejdu na vyřízení zvířat, takže to máme zase 2 lovce. Víc už jich tady není. A další událost, takže nacisti těžej. Událost je, vidím tam dobrou věc. Za první musím zaplatit za domestikaci 1 energii. Na jich přijde nový zvíře nebo brejle tam přišli. Co je tady nejmenší číslo? 8, tohle, tuleň jde pryč, místo toho půjdou brejle. Potom je tady sváry, ale to mi zařídí stařešina, že žádný nebudou. A oteplování, to se sem snad ještě vejde jednou. Takže brýle jdou do tepla a tuleň taky. Takže já tady mám 3 lovce, mohl bych jít... Škoda, že je tak málo událostí, abych je chtěl tady vykrást, všechny ty nacisty. Jenže to jich musel lovit na té bahenní rudě. Nevím, no. To teďka už se to nedá, to je jasný, to je strašně moc. I kdybych... No teď už se to nedá prostě. Ale zajímalo by mě, jestli pro jednoho hráče se to podle mě asi nedá nikdy. To bych musel mít první 2 události hned oteplení. A pak sem dát alfu a všechno, co bych měl, jenže pak tady zase nebudu mít tady to zvíře druhý, který jsem ulovil a který mi tady... No možná, kdyby se to nějak nakombinovalo, tak by to možná šlo. Takže co já teďka půjdu dělat? No tam nakonec můžu jít na tu rudu, když je mi to k ničemu. Zase vydělal bych železo, tam se dá vytěžit železo. Ale to je lepší už jít sem, protože tady stačí 1 úspěch a železo mám taky. A tady ještě musím zaplatit energii. Takže já půjdu normálně sem. Já jdu na výhru. Tak to jsou 3 kostky. Počkat. Cizí. Veze mě tam mořeplavec, anebo tady sáním a tam můžu dojet. Dobrý. 2 úspěchy, ale zrovna bych tady měl 2 úspěchy. No. Tak to se povedlo. Dostanu za to 1 železo. Pak tady 5 kostkama. A to je blbý. Tady mi 2 umřou. 2 sosám za biskupa. Takže 1 mi umře, protože 1 se mi narodí. 2 je úspěch. Dostal bych 4 energie, dostanu 1. A jinak nic. A tady mám dvojku za alfu a potom 2, 4, 6 lovců. Tady bude asi něco umírat, mám takový tušení. 1, 2, 2 dvojky, takže dvakrát sosání. 5, 4 nic nedělají. Tady se neumřelo, cože? Ale to se mi taky nelíbí. Protože mi to tady vyžere 2 lidi, už je tady jenom jeden, takže vyžralo jednoho. A já už tady nemám v zásobě. Už nemůžu vydělat. A potom železo dostanu a 2 energie, ale já mám maximum. Takže jdeme na zvířata, ty už mi teďka lidi nepřinesou. Tak můžu jít rovnou na další událost. A nacisti těžej. Za chvíli bude všechno vytěžené. Oteplování. Takže začne se oteplovat. Tohle bude semhle. Potom umře mi mořeplavec. A za každého stařešinu musím zaplatit, takže 3 energie. No a teďka, co já můžu dělat? Já potřebuju... Počkat, nepřivezli mi to... Ne, nic mi to nepřivezlo. Poslední sakra, co když mi tam nic nepřivezou? Když mi tam nic nepřivezou, já budu muset rychle vylovit nějakou věc, abych si ji vyložil. Ale teďka se toho ještě nebojím. Takže... Co bych asi tak mohl udělat? Počkat, já se ještě podívám do návodu. Když tady použiju ty zbraně, střelivo, jo, tak i dvojka mě zabíjí. Teď mě zabijí jenom 3, 6 plus to, co ještě na těch kartách, když tak. Já to dělám blbě. Tady mě zabijí i 2, 3, 6. A těch jsem tam měl dost. To už by byl dost vyvražděný. Tak to je špatný. No, tak řekněme, že tady už neplatí, co tady je. Protože tady mají být určitě minimálně 2 umřený. Ale ještě... Tak tady nebudu počítat, že jich mám 6. Tady prostě něco je jenom. Takže já tady musím rozmnožit, abych tam bylo 6. Takže já použiju nepoužiju, protože ho nemám. Takže zaplatím... Vyrobím mořeplavce. Potom tyhle 2 pošlu sem. Abych tady bylo 6 a doufám, že přežiju. No. A to je právě blbost tady mít toho alfu, protože ten furt hází dvojky. A furt to bude vraždit. No nic. Takže to víc toho neudělám. Tak já jdu hodit 6 kostkama tamhle nahoře. Jestli mi tam někdo umře. Jakože jo. A bohužel 2. Takže nejdřív 2, to je úspěch a kradu. Biskup žije. 5, 4 nic a tady ty 2 mě vraždějí. Takže jeden mi umře, protože jeden se narodí. No, dostanu sice 4 energie, které jsou mi na nic. A chybí mi tam jeden člověk. Ale to ještě nevadí. Ještě je to furt dobrý. Tady dole mám 1 dvojku, která mě vraždí. A potom tam mám 3, 4, 5. Takže další 2 dvojky. Takže 3 dvojky, 3 ukradnu. 5 nic. A 3 a 2 mě zabíjejí. Takže 4 mi umřou a 2 se tam narodí. Takže 2 umřou. A skoro umřu tohohle. Místo takhle. Dostanu železo a 2 energie nedostanu, protože mám plno. Potom akce zvířat, to jsou 2 lidi. A potom můžu jít na novou událost. Nacisti si tady zase něco vytěžejí. Jo, něco mi přivezli, ale nejdřív. 12 lidí nemám, takže nic, otepluje se. Čepcol jde do tepla s medvědem letním. Za každýho stařešinu musím zaplatit, já mám 4. A přivezli mi nějakou věc, kterou, ať je to, co je to, tak já si to kupuju. Za 2 železa, mám 4 dokonce. Dovezená kuše, no, zase lov na suchu, dělá z trojky 1. Takže to byla událost a teďka já jdu, použiju mořeplavce a pošlu jednoho sem a tohle chudáka druhýho pošlu jen tak pro srandu králíkům třeba tady na brejle. Takže jdu lovit brejle nejdřív, ty by mi zvýšili počet karet v ruce o 1. Nic. A dokonce ho to zabilo. Takže je mrtvej. Potom jdu tamhle dole si hodím, tam je to už zkažený, takže jenom tak srandu. Jeden úspěch, jo, takže to neuspělo. A 2, 3, 6 zabíjí 3, 6, takže 2 umřeli. A tamhle, tady jde o všechno. Potřebuji, aby jich tam zůstalo 6, takže aby umřel maximálně jenom 1. A oni umřeli 3. Sakra. Tady ukradu ještě za 2 dvojky nacisty. Ale bohužel za 3, 6 mi umřou 2 a 1 se narodí, takže -1. Energie dostanu sice 4. Ale to je asi tak všechno. No, tak potom domácí zvířata mi zase přidají 2. A konec hry. Už nejsou události, ale bohužel jsem nevyhrál zase. První podmínka, že mám 2 věci. Dobrý, to mám, to jsem splnil. Ale nacisty jsem nezbavil energie a v novém světě nemám nikde 6 lidí. Takže jsem nevyhrál. To je blbý. Škoda. A ono, já asi v příští hře se budu opravdu soustředit jenom na to kradení, protože ono, když tady krade no, to stejně nepůjde, aspoň bych to mohl zkusit, no. Ale podmínka je, aby tohle bylo rychle v teplu. Uvidím, no. No zkusím to a to říkám vždycky, že to zkusím a pak mě to přemluví, že to jako už nejde a pak si stejně říkám, že by to možná šlo. No tak uvidím, no. Tak příště se o to asi pokusím a nevím, jak to dopadne teda.